Dobrý den, je tu další díl našeho podcastu Po dobrém. Moc ráda vám představím mého dnešního hosta. Neznáte jeho tvář z médií, protože to není slavná osobnost, ale myslím si, že patří přesně k těm, se kterými je dobré čas od času se potkat a možná se od nich přiučit tomu, že se dívají kolem sebe a že jim není lhostejno to, jak žijí jiní, kteří nemají třeba tolik štěstí. Můj dnešní host se jmenuje Manu Chilo. Ráda ho vítám, dobrý den. Dobrý den a děkuji za pozvání. Já hned vysvětlím to, co o vás teď tady takhle jako trošičku obšírněji vyprávím. Vy jste normálně ve své profesi velmi úspěšný manažer, prošel několika firmami, teď jste zakotvil v jedné, která vyrábí sladkosti, u toho můžeme zůstat, ale potom máte ještě spoustu takových osobních, a teď je otázka, co to je. Je to potřeba, je to vaše nutnost, je to dáno tím, že jste k tomu byl vychováván, nevím, pomáhat jiným, lidem v nouzi. Skočila jsem rovnou do toho tématu, které vás vlastně jako tak trošku charakterizuje. Věnujete se bezdomovcům různými způsoby. Teď třeba jste se vrátil od Vítkovického nádraží, kde každou neděli lidi bez domova krmíte. Jak dlouho? To děláme od roku 2017 nebo 18. Takže 6 let. 8. 8. No. Jo. Už je to dlouho. Co člověka přivede k tomu, že neděli co neděli prostě stojí a stráví několik hodin tím, že krmí druhé? To je dobrá otázka, proč to dělám. A já si vždycky říkám zaprvé, jako, že jeden den můžu být na druhé straně a že budu rád, jako když někdo to bude dělat taky pro mě. To je první věc. Pak určitě to mám asi od rodičů, i když nedělali jako pro lidi bezdomova, ale jako to jsou ty hodnoty, moje rodiče vždycky pomáhají jako někomu a pořád, jakože teďka je jim 80 a pořád jako dělají různé věci v tom, že musí pomáhat, může být migranti ze Syrii, oni jsou ve Francii nebo cokoliv. Jo, já mám tu potřebu, jako když se to stane, že nevím, jsme na dovolené a asi 2 týdny tam nejsem, tak mi to chybí a já potřebuju mít ten kontakt. A taky pro mě jako manažer, jako asi úspěšný, ale jako manažer na vyšší úroveň je pro mě důležité, abych mohl zůstat na zemi. Jakože, abych si neříkal, že dobře, mám ten život, můžu si koupit, co chci a můžu dělat, co chci, ale taky jako nezapomenout, že ten opravdu život je tady na zemi a že jsou normální lidi, které nemají dost každý měsíc a někdy padají jako na špatné straně. Já si myslím, že tohleto člověk musí získat v tom prostředí, ve kterém vyrůstá. Asi. Tohle vás zřejmě obklopovalo. Tím se dostáváme vlastně na začátek vašeho příběhu, protože vaše čeština má roztomilý francouzský přízvuk, takže divák a posluchač chápe, že tady jste se rozhodně nenarodil. Jak jste se ocitl tady a kde jste se narodil? Tak já jsem se narodil ve Francii, jsem se narodil na severu Francie, v Lille, ale tam jsem nezůstal, nevyrůstal, jakože moje rodiče byli jenom na univerzitě v té době a pak se stěhovali spíš na západě, jako u Atlantiku. A tam jsem žil 35 let a jeden den můj šéf mi říkal, že musíš si balit věci a jet do Ostravy, protože máme jeden projekt a nebudeme vyrábět ty počítače, co jsme vyráběli v továrně ve Francii, ale to budeme vyrábět v Ostravě, což opravdu, a já se moc omlouvám, ale já jsem nevěděl, jestli Ostrava je, nevím, jezero, region, nebo město, nebo co to bylo. A kde to je? Prosím? A kde to je? No a kde to je? A moje babička mi říkala, tak jdeš jako do Československa, což už nebylo, protože to bylo 2005. A
No a jsme se stěhovali jako s rodinou tady na 1 rok, což byl ten projekt. A pak, když ten projekt skončil, jsme se vrátili do Francie, ale tady jsem cítil, že něco mě lakalo, jakože jsem si říkal, já bych si taky hledal práci ještě, ale nejenom na 1 rok, ale na delší dobu. To v té době, jako i když ten první rok byl v Ostravě, jsme si říkali, dobře, tak nebudeme asi najít práci v Ostravě, ale jako bychom hledali něco jako Polsko, Slovensko, Česko, jakože ten region. No a jsme se stěhovali zpátky rok potom, když jsem našel něco v Karviné, a pak jsem pracoval v Karviné 10 let nebo 11, v Karviné a v Havířově, kde jsem stavil jako novou továrnu. A pak 2018 to skončilo, už to bylo dost dlouho a 2 roky jsme si dali s mojí přítelkyní v té době, která je moje manželka dneska, s Pavlou, jsme si dali 2 roky, abychom začali právě ten projekt Iglu a na to asi přijdem. To je další věc, která vlastně, a teď je otázka, předcházela tomu krmení každou neděli. Projekt Iglu, anebo to jde souběžně asi. Zase jsme u těch lidí bez domova. A Iglu je vlastně jakýsi, řekněme, spacák uzavřený. Nouzový přístřešek. Do kterého, když se člověk nasouká, tak nezmrzne. A to jste začali vyrábět s manželkou Pavlou nejdříve doma v obýváku. Zase jsme zpátky u toho, že není mi lhostejno, co se děje druhým. Ale jak napadne člověka takováhle věc? Postavit iglu. Tak to začalo tím, že když jsme pracovali v Karviné, jeden den jsem otevřel, jako to bylo na počítače, ale jako noviny, a tam jsem viděl, že umrznul, jako zemřel člověk bez domova na lavice, protože bylo -20. A když jsem se díval na to, kde, to bylo jako necelý kilometr od mé továrny. Tak jsem si říkal, jak je to možné ještě dneska, 21. století v Evropě, že jako člověk zemře, jako jenom z toho, že je mu zima. A tak jsme začali jako si říct, dobře. Jako já aspoň jsem měl to ve hlavě už asi 20 let, že jeden den asi do budoucna budu si dát 3 měsíce dovolené a jedu daleko do Afriky nebo do Asie a tam budu pomáhat. Jo? Ale že to jsem měl jako vždycky ve hlavě, že jeden den musím to dělat, jo? Na 3 měsíce nebo něco. A pak, když jsme viděli jako ten příběh nebo jako co se stalo, já jsem si říkal, ale proč do budoucna, proč někdy a proč daleko a proč nezačínat jako dneska a teď. Jo, a jsme se o tom bavili večer jako s Pavlou a jsme si říkali, dobře, tak jedeme do Lapeko, jakože k Davidovi a k Belgičanovi a koupíme 10 baget a to budeme rozdávat jako v městě. No. Tak jsme to dělali, už bylo noc a jsme nenašli ani jednoho člověka jako bezdomova a jsme si říkali, kde jsou? Vždycky jako je vidíme a když je hledáte, nejsou. Jo. A pak jsme rozuměli, že jsme trošku jako ignoranti v tom a že jsme si museli naučit. Například, když je noc, oni už se schovali. Jo, jakože před nocem oni už musí buď jít jako domů, nebo zpátky k místě, kde žijou, nebo musí si hledat a najít něco. Jo, ale když už je noc, už je pozdě. Takže takové věci jsme nevěděli vůbec. Jsme byli v kontaktu díky Davidovi, který nám dal kontakt na ředitele armády Spasy v Ostravě, v té době to bylo Holandian, a ten nám říkal, dobře, tak já můžu jako vám říct, jak žijou lidi bezdomova, proč jsou bezdomova, proč se nevrátí do normálního života, jak my bychom říkali, a jaké mají podmínky v zimě, v létě, jo, jakože můžu vám vypravět jako všecko, to bude jako na několik hodin, nebo si skočíte do kamionu s náma a my každý týden rozdáváme 1 polivku a jedeme jako po Ostravě 10 míst a tam jako sociální pracovníci vám můžou jako mezi stanoviště, kde se budeme zastavit, tak oni vám můžou jako říct, vypravět jako tu pravdu a jak jsou ty příběhy.
tak jsme říkali, že ano, chceme a takhle to začalo. Jakože jednu zimu jsme, to bylo 2017-18, jsme rozdávali právě s armádou Spasy každý druhý týden a tam to bylo jako náš šok, jakože v dobrém a špatném smyslu, jakože to byl opravdu šok, jsme plakali několikrát a jsme potkali lidi, kteří byli úžasné, ale které měli příběhy jako strašně těžké. A jsme si říkali, musíme něco dělat. A pak jsme potkali právě ty mladé lidi z Food Not Bombs, kteří jsou ti, kteří každou neděli rozdávali. Jsme se přidali, oni se měnili asi 5krát, 6krát, jakože jsou vždycky jiné skupiny, ale my jsme tam jako právě ty 8 let s Pavlou a jsme jako asi ten stabilní jako kamen tam. A zároveň zpátky na to iglu, jeden den na Facebook jsem viděl nějaké video, že nějaký mladý Francouz, inženýr, vymyslel nějaké iglu právě a jsem ho jako okamžitě kontaktoval a říkám, dobře, a já chci koupit licenci, nebo chceme to vyrábět taky, protože u nás jako taky je potřeba. A on říkal, jako žádná licence, já vám pošlu jako všechno, co mám, což bylo pár fotek a jako nějaké specifikace technické a já jsem vůbec nerozuměl, co to je a já jsem říkal, dobře, to vezmu a v té době jsem skončil jako pracovat v Karviné a říkám, dobře, musím vyrábět aspoň jednu iglu a rozumět, jak to funguje a tak. Tak jsme dělali jako to beta iglu naše. On přijel z Francie, se na to podíval, my jsme jeli do Paříže, jsme rozuměli, jak můžeme fungovat. A pak jsme dělali 20 první, které jsme jako z naše zdroje pak dávali nebo darovali na armádě Spasy, Havířov, Karviná, protože jsme tam pracovali, a Ostrava, protože tady žijeme. A pak to vypuklo. Vyráběli jste to nejdříve doma v obýváku s vaší paní. Dneska už ta výroba je teda jako trošku sofistikovaná a vy takhle pomáháte lidem nejenom v Česku, ale v několika dalších zemích. Kde všude? Tak jsou 11 země teďka. A máme, 11? Jo, 11. Máme iglu v Kanadě, USA a pak zbytek je v Evropě, takže máme od Anglie do Maďarska, bych říkal, ale Francie, Německo jede moc, a Belgie, Polsko, Slovensko, Česko. Vy jste mluvil o těch lidech, kteří se ocitnou bez toho domova a ty příběhy jsou různé asi. A jedním dechem dodáváte, že to se může stát komukoliv z nás. Předpokládám, že teda vás za ta léta už ti lidé k sobě pustili trochu blíž, takže tušíte, co zatím vším třeba je. Co vámi, já nevím, pohnulo možná nejvíc? Co by se dalo uvést jako příklad, že tohle může být pro každého? Jako co je aspoň jako common, já nevím, jak to říct, ale jako co každý příběh je, že ty lidi, když se jim něco stalo, což může být finančně, nebo nemoc, nebo rodina, nebo rozvést, tak, ale v té době, když se jim něco stalo, neměli sociální sítě. A neříkám jako Facebook a tak, ale jakože neměli kamarády nebo rodinu, které mohli v té době na 1 měsíc, 2, 3 měsíce jim říct, dobře, já ti pomůžu, budeš u nás spát, nebo jako já ti pomůžu, jako může být finančně nebo psychické. A v té době spadli. A když spadnete, je to strašně těžké pak se vrátit. Celkem máte jako 2-3 měsíce, abyste se vrátili, pak je to nějak pozdě, nebo pak je to velká energie, abyste se vrátili, protože pak jste zvyklí, pak nemůžete například si najít práci, když jako v práci vás platí jako ne ten měsíc, co pracujete, ale jako až potom. Až další, no, takže do 12. dalšího měsícu, ale jako první měsíc, co dělám. Nemůžu jít do práce, když nemám z čeho se oblíkat, se osprchovat, spát normálně, nemám jako z čeho jako si platit MHDčko nebo nic. Takže to, co jim chybí, je fakt jako ten první skok, ten první 2 měsíce. A pak jako když jsou lidé jako na ulici jako 6 měsíců, rok, 2, 3 roky, pak je to strašně těžké. Plus ty dluhy. Jako ty dluhy finančně jsou taky.
když se člověk ocitne tady, řekněme, v tomhle prostředí a prokoukne do toho, tak jako vy, nemá potom, a to může být ošemetné hrozně, nemá potom tendenci chtít všechny nějak zachránit, nebo prostě udělat toho ještě víc, pomáhat jim, nakopnout se do toho návratu a tak dále. A nebo si musí jasně stanovit, kam až sahá moje energie a kam nemůžu. Jako na začátku, když jsme byli v kontaktu s asi 5 nebo 10 lidí, tak tam jsme si říkali, jo, jako tomu jako chci pomoct více a tomu dáme jako naše číslo, kdyby se něco stalo. Ale když teďka je to, nevím, já znám asi 200 lidí skoro osobně jako v Ostravě, to už víte, jako, že nejde, jako, že nemůžete dělat pro toho a jako pro další. Takže pro nás je to spíš snažit se rozumět ještě lépe, abychom mohli pomáhat ve širší jako rozměry, to znamená rozumět, co jim chybí. Například říkáme, že krmíme, to je jedna věc, ale taky se snažíme dát vědět kamarádům, že jestli mají spacáky, jestli mají jako, nevím, oblečení. Některé kolegy nebo bývalé kolegy nám vzali nedávno spacáky a ponožky. Jo? Protože to je to strašně důležité v zimě, aby nebyly umrzliny a tak. Takže pro nás je to spíš jako rozšířit, ne, že budeme pomáhat jako tomu nebo tomu, ale spíš jako, jak můžeme to dělat ve větším, bez toho, abychom byli nějaká armáda spasy nebo naděje nebo charita, oni mají jako noclárny, mají svoji práci, která jako dostanou i dotace na to a dělají jako super práci, ale my se snažíme být právě jako na okraji, kde oni se nedostanou a jako na ty lidi, které někdy nechcou už na ty sociální práce, protože tam se bojí nebo tam jako mají nějaké obavy. No. Já bych potřebovala pochopit, kde se to v tom Manuovi vzalo vlastně. Takže se vrátíme možná tam, kde jste se narodil. A jestli se můžeme projít vaši rodinou, protože si myslím, že tam ten prazáklad asi najdeme. Jaké to bylo prostředí? To bylo jaké prostředí. Takže je nás 5 dětí, tak já jsem nejstarší, pak mám 3 sestry a brachu. Prostředí jako žádné bohaté, žádné chudé, jakože si pamatuju, že některé měsíce, já jsem byl nejstarší, takže některé měsíce mamka mi říkala, tak po večeři dostaneš to maso, ale jako nemáme pro všichni. Ale to nebylo jako, že jsme byli chudé, jenom, že se dalo pozor na všecko a když máte 5 dětí, tak některé měsíce můžou být jako trošku těžší, ale to bylo katolické, moc katolické, jakože moje rodiče jsou moc katolické a oni vedou nějaké skupiny katolické, což já jako vůbec jako bych, já nevěřím, že nějaký Bůh někde je, Vás ale... se to nedotklo? Ne, vůbec. Jakože mám ještě bráchu, který jako věří, jako a jeho žena a rodinu, ale ne, jakože pro mě ne a jak vám to říct, to pro mě není ani důležité, jestli existuje nějaký Bůh nebo ne, jako že jsme tady mezi náma a že Bůh je nebo ne, tak máme chlad každý den a musíme jako si to zařídit a můžeme my na sebe jako se usmívat a si dělat jako lepší život a nepotřebujeme, aby nějaký Bůh, jakkoliv se jmenuje, protože je jich více, pro mě je to jako zbytečně. Dobře. Tak každopádně, ale v tomhletom prostředí jste vyrůstal a zůstal jste zcela imunní vůči tomu. Hledám tam tady ten princip toho nebýt dlouho stejný. Tohle to v té rodině třeba se projevovalo? Jako katolíci moje rodiče byli vždycky na to, že nevím, dali trošku peněz lidem bez domova, ale taky například nevím, na Silvestra, to není jako, že oni by šli na party někde, ale spíš jako, že pozvali všichni jejich kamarády, které byli sami. Jo? Všichni, které neměli rodinu, tak se scházeli jako u nás.
nebo já nevím, jako to je spíš jako ta logika, jo? Jako, že oni nedělali nic profesionálně, nebo pro lidi bezdomova, nebo pro chudé, nebo pro lidi, jako, které měli nějaké problémy. Pocitově. Jo, jakože když byli nějaké, nevím, handicapované lidi, takže se snažili vždycky jako, aby ten, co je ve vozíku, měl jako to první místo a mohl jako chodit. Nevím, je to spíš jako nějaká hodnota, jakože pro nás ten, co nedostal tak moc jako my, a může být nemoc, může být jako nevím, jídlo, peníze, ten, co nedostal tak moc jako my, tak je to pro nás jasně, že musíme pomáhat. Vy vůbec máte to rozpětí, řekněme, do různých stran, protože ještě než jsme začali točit, tak jste mi zase vyprávěl, že se budete angažovat teďka v nějakých aktivitách, které myslí na ženy, které pracují. Takže i tohle to považujete za téma, kterému byste měl věnovat nějakou svou pozornost nebo energii. V jakém smyslu? O čem mluvím? Jako jedno číslo mě šokovalo, to bylo asi 4 roky zpátky, když jsem viděl statistiku, kde vidíme, že v Česku na stejnou práci muži dostanou 18% více než ženy. Jo, takže stejná práce, muž a žena, a protože je žena, dostane průměrně v Česku 18% méně. A pro mě jako je to úplně šok, je to pro mě nepochopitelné? Nefér. Pochopitelné jo, protože vím, co je za tím, ale nefér. A mám manželku, mám 2 dcery, mám taky syna, ale jako mám 2 dcery, jedna už pracuje, druhá má 20 měsíců teďka, takže nepracuje, ale přijde jako za 20 let jako do toho trhu a já si říkám, co my můžeme dělat, jako, že nemůžu mlčet, nemůžu jenom čekat a doufám, že pro moje dcery to bude lepší. Takže já si myslím, že mám jako možnost a jako ředitel továren, jakože mám 3 továrny a mám 1500 lidí plus minus, takže naše procesy interné musí být férové, musí být, jakože na to pracujeme s HR, aby to bylo úplně fair pro všechny, ale taky, abych já mohl vyprávět například na konferenci Equal Pay Day, což bylo jako loni jsem to komoderoval, a jsem to dělal právě, abych mohl vysvětlit a ukazovat ve větším, že to není fér a že se musí něco měnit. No. Vy jste vůbec působíte jako, že jste fakt z jiného vesmíru trošku. Doufám, že ne. Jo, v tom nejlepším slova smyslu. Tak když bychom s vámi šli do té běžné práce, toho vysokého manažera, který prošel x firmama a jsem říkal, že máte 3 továrny teda, tak to je dobrý. Nicméně vy si dáváte sám pro sebe takovéto kolečko, že v té továrně prolezete všechny pozice a vyzkoušíte si, co to obnáší. To děláte pořád? Jo. Každý měsíc mám minimálně 2 hodiny, kdy jako pracuji jako operátor. Jo, tak to neznamená, jako, že každá práce, například nebudu dělat na účtárny nebo to, ale ve výrobě ano. A každý měsíc pracuji jako operátor a hlavně s operátorama. Jako, že to není jenom, že mi dají na jedné lince a já budu sám, ale spíš jako trávit ten čas s nima a rozumět, jaké mají podmínky, protože je to pro mě důležité, abych já dělal svoji práci lépe, tak já musím rozumět, co moje lidi jako potřebují, co je motivuje, co je nemotivuje. Jo? Překvapilo vás něco? Jasně, jako často. Na začátku jsem si myslel, například, že všichni mají radši 8. Víte, jako, že jsou 8, jako 8hodinové směny, ale máme taky 12. A já jsem si říkal, no všichni určitě jako mají radši 8, protože je to kratší, protože je to normální. Ale ne, jakože polovina lidí preferuje ty 12. A proč? Protože když máte 12, tak nepracujete 21 dnů měsíčně, ale jenom 14 dnů. Takže přijedou jako méně do práce, nebo mají delší víkend. Každý druhý víkend má 3 dny. Jo, když jako normální lidi mají jako každý víkend, a ne každý druhý víkend, ale má jenom 2 dny. No, nebo člověk, který mi říká, jo, jakože dostat se k doktorovi, když pracujete celý týden, každý týden,
každý den, tak to se nedostanete tam, nebo jdete do obchodu večer, když všichni jsou v obchodě. No a já preferuju 12, protože to. Takže jo, být jako v kontaktu s těma lidma a rozumět a i v práci, jak jsem říkal teďka, ty 8 nebo 12, a jako doma, co dělají jako mimo práce, co je motivuje. Někdo je v práci, protože má rád tu práci, někdo je v práci, protože potřebuje peníze, protože co se mu líbí, je, nevím, jít na ryby, nebo že dcera dělá gymnastiku, nebo... Takže to je to pro mě jako důležité rozumět, vědět, kdo je se mnou, kdo pracuje se mnou. A to i při tak velkém množství, vy jste to přes 1000 lidí, tak to se dá uchopit? Jakože o každém aspoň něco víte? Ne, to bych, jako, já bych neříkal, že znám jako ty 1500 lidí. No, jako za prvé jsou továrny, kam jezdím každý měsíc nebo 2 měsíce, ale v Opavě 1000 lidí, nevím, asi 300-400 lidí jako znám, že znám aspoň jednou věc, jakože, nevím, mamka je nemocná, syn hraje na fotbal a něco. A když pak jako jdete do výroby a říkáte, a jak na fotbal, jako co syn vyhrál včera nebo ne. Takže ty lidi jako vás vidí jako ředitel, protože jsem ředitel, jakože to je moje funkce. Ale taky jsou více otevřené a můžou jako si se mnou bavit normálně jako člověk, který si bude zeptat, nevím, jak přijedou do práce, jestli bus nebo auto, nebo jsou více jako v autě, protože budou šetřit peníze, nebo jo, jakože pro mě všechny ty věci jsou důležité. No. Skočím v čase zpátky, když jste se ocitl v té Ostravě, kde jste nevěděl vůbec, co to je, úplně poprvé. Tak jak to takhle na člověka zapůsobí, tohle místo? Takže Ostrava, ale to bylo jiná Ostrava. Jo? To bylo Ostrava únor 2005, takže musíte si představit, 28. února 2005, já jsem přiletěl, to bylo ten turboprop, ještě jako Praha, Ostrava. Jsem přiletěl, byl sníh, černý, to jsem nevěděl, že existuje černý sníh, ale opravdu jako špinavý sníh. A já musím říct, že jsem byl tady 3 dny, jenom abych viděl jako tu továrnu a abych rozuměl, jak to bude tady fungovat. A já jsem odletěl a já jsem si říkal jednou věc, která na 100% jsem si jistý, že tady nikdy nebudu žít. Opravdu. A já jsem viděl, jako taxíkem, já jsem si projel Vítkovice, v té době centrum Ostravy, Černý. A víte, jak to je, jako, že už jako v únoru málo lidí. Já jsem se tu narodila, já vím přesně, jako čím procházela Ostrava, ano, takže vím. Takže pro mě to bylo jako fakt, jako, jak ti lidi můžou žít tady, jako, jak to vydrží. Pro mě to bylo šok. No, ale jako moje město ve Francii je nejlepší město na žití a to jako jsou ty ranking každý rok a už 5 let a je to vždycky to nejlepší město, nejpříjemnější, takže tady byl šok. A pak se to strašně moc měnilo. No a jak to teda máte v sobě dneska, když se řekne jdu domů, nebo jsem doma? No to je to tady. Tady? Jo. No a to už 10 let, tak si myslím, že jo. Co ta Ostrava udělala, že vás teda uhranula? Tak Ostrava je na několik věcí pro mě a zaprvé se moc měnila. Jo, jakože i ty budovy jsou více barevné teďka, to náměstí je krásné. Takže to město se měnilo a je jasné, že nemáme takový životní prostředí, jak jsme měli taky 20 let zpátky, když bylo jako ten černý sníh a dneska padá bílý, takže jsem rád. A že několik věcí se měnily, jakože nemáme takovou poluci. Druhá věc je ta dynamika, jakože to ve Francii asi, nevím, to šlo jako tak moc nahoru a byli tak moc jako dopředu, že dneska už je nic nezlepší, jakože to spíš, když chcete měnit něco, tak všichni jako se budou stěžovat a hned okamžitě máte 1 000 000 lidí na Champs-Élysées takže ne.
tady je ta dynamika, je hodně startupů, je hodně malých podniků, které jako dají tu dynamiku. Já jsem pracoval ty 2 roky, co jsme začali s Iglu, jsme byli v Impact Hubu a Impact Hub je taky jako to hnízdo, kde jako vznikají, rostou jako to, plus jsem taky byl mentor pro MSICu, takže ty inovace jsou tam, takže já jsem moc cítil toto, ale jako proč jsem tady zůstal, nebo proč jsem se tady vrátil, to bylo spíš ty lidi. Jo, jako lidi. Já jsem se taky narodil ve Francii na severu, a já jsem tam nikdy nežil. Já jsem se narodil na severu a na severu ve Francii máte lidi, kteří se moc neusmívají, jsou jako těžké, mají skořápku, jako že se tam nedostanete. A pak jdete na jih a tam na jihu, jako na riviéře a tak, jste kamarádi za 5 minut kýmkoliv. A jenomže druhý den si nepamatuju vás a je to úplně jedno. Jo? Jakože, a na severu, když se dostanete přes skořápku, tak to si děláte fakt jako kamarádi na celý život a je to úplně stejné tady. Jakože v Praze bych nežil, protože v Praze pro mě je to falšované, jakože lidi zaprvé nemají čas se usmívat, se zastavit, se bavit, tak, ale taky já znám, já si myslím, že znám pár lidí jako v Praze, ale že bych měl úplně kontakty a lidé, které jsou fakt kamarádi, jako ne, to ne, ale tady jo. Tady to bylo těžké na začátku, to trvalo, ale když se dostanete přes toho, tak no. Takže jste Ostravák. Já jsem Ostravák, to jsem úplně Ostravák. Tady jsem doma. Pak jezdím do Francie, ale tady jsem doma. A každou neděli vás člověk může vidět teda před tím Vítkovickým nádražím, jak nalíváte polívku. Jo. Dneska jste tam měli kolik lidí? Dneska jsme měli kolem 60 lidí, ano. A nejenom polívka, dneska jsme jako mladí dostanou od potravinové banky, dostanou nějaké zelenina a ovoce, takže oni váží tu polívku a my spíš jako rozdáváme sladkosti, jak jste říkala, takže sušenky, ovoce, když dostaneme nebo koupíme taky z Pavlovu a pak dneska jsme měli taky nějaké věci jako kosmetika, nějaké holíče nebo krémy na ruce, což jsou taky pro ně důležité a jsme měli trošku oblečený taky. Takže ponožky a no. Pořád vás to chytá za srdce, když se s těma lidma potkáváte, nebo si člověk na to zvykne, že to takhle je? Zvykne asi ne. Zvykne ne, ale jako rozumíme více. Rozumíme více proč, rozumíme, co můžeme dělat pro ně, rozumíme, co nechceme my dělat pro ně, například pořád jako ne v neděli určitě, to ne, protože oni to ví, ale když jsem nevím, před nádraží nebo na hlavně na městě, tak někdo se mě ještě zeptat, jako pane, dejte mi 5 korun, je to jako na noclárnu a tak, my nikdy nedáváme jako peníze. A jako, ne, jakože pro nás to nemůže být řešení, klidně je vezmeme na oběd nebo jako jim koupíme něco, ale bychom nekoupili. Takže jako víme, jak je to těžké pro ně, a známe ty podmínky, ale známe taky, kde jsou hranice, kde můžeme pomoct a co pomůže nejvíce a co nepomůže. No. Je něco, co byste si přál? Já bych si přál více respektu od každého, jakože spíš, aby každý se díval na druhého a s tím pohledem, jako co ten druhý má za přidanou hodnotu, jako co ho charakterizuje v dobrém. Jo, jakože je to, aby lidi se nedívali například, nebo aby lidi se nedívali na lidi bezdomova, protože ty lidi bezdomova říkají často, že když jsou na lavice, na náměstí nebo něco, spíš jako lidi se nedívají, jakože nebýt lhostejný, ale hledat v druhém něco, co je dobré. A každý i bezdomovec má něco dobrého, každý jako z nás má něco dobrého. A nikdo není perfektní, ale
já bych si přál, aby každý si trošku více otevřel oči a se říkal, že jako jsme lidi, máme každý z nás jako tu štěstí být tady, nevíme na jak dlouho, ale musíme si to užívat. No tak co mám popřát já vám? Nevím, nic. Já mám všecko. Vy máte všechno. Já mám všecko. Jestli máte nějaké ponožky, tak vemte ponožky. Jestli máte spacáky, vemte spacáky. Nebo rukavice, to jako budeme rádi a budeme to předat, ale jinak máme všecko. Tak kež jsme zasáhli třeba nějaké širší davy s tímhletím. Přeju vám, ať vám to takhle drží. Ve všem. A moc díky za tuhletu chvilku. Moc díky taky za pozvánku, za otevřený pohled na to a pokračujte v tom dobrém, co děláte. Moc děkujeme. Tak tohle to byl náš dnešní host. Manu Čilo.